Ahoj všichni, já jsem Lavi.cz a vítám vás u nového videa na mém kanále. Dnešní video se bude věnovat opět Train Simu a budeme tam mít nějaký zase krásný vlak, který si otestujeme, zhodnotíme a uvidíme, jak se nám bude dařit dneska, jestli to dojedeme. Jakože já doufám, že to dojedeme, protože už by to bylo fakt trapný, kdyby jsme to zase nedojeli. Minule se Šmoulinkou se nám to podařilo docela pěkně. Nicméně dneska tu máme dost zajímavý vlak. No a ten vlak hrozně lidí chtělo získat. No ale nevědělo jak, protože je trochu zapeklité ho získat. A já vám hnedka dneska prozradím, jak ho vlastně získat. Není to vůbec nic těžkýho. Jediné, co na to potřebujete, je mít trošku těch peněz herních a opravdu na to nepotřebujete nic jiného než ten čas na to vydělávání a budete ho mít celkem jednoduše. Jako ty, co se tomu věnují intenzivně, tak už je vědějí, jak ho získat, ale pro ty, co to nevědějí, tak vám to řeknu. Tento vlak zkráceně už víte, jak z názvu nese, zajímavé jméno, ale přesto pravdivé jméno Sisel. A je to vlastně jednotka, jo, je to jednotka, motorová jednotka. Máme dva typy sislu. Jeden Sisel je normální a druhý je takovej dvoupatrovej. Ten máme zrovna tady vidíte, že tam máme dvoupatrovej vlak a jak ho získat. Jo, já teďka vám ukážu tenhle svůj inventář. Máme tady unit a mám tady Sisel 1, Sisel 2. Ten první Sisel, se kterým dneska nepojedeme, ten vyvine až 140 km za hodinu. Ten náš, se kterým pojedeme, bude mít 100 km za hodinu, jo. Ale oba dva se napájí elektřinou, protože je tam pantograf. A teď si možná říkáte, jak to, že se napájí elektricky, kde je ten pantograf? Kdy tu není? Co to plácá šlavy? No, nechte se překvapit, já vám hned všechno vysvětlím. Tak ale než budeme ještě jezdit, tak vám ukážu, jak ho vlastně získat. Momentálně se nacházím v train shopu a když půjdeme do unit jednotek, tak sakra, my ho nezískáme, on tu není. Ano, on tu není, ale získat jde úplně primitivně a v unit se vám taky odemkne, akorát, že v inventáři jenom ho nevidíte v shopu. Je to totiž taková skládačka, musíte si ho seskládat, musíte mít ty vagony a lokomotivu, kterou k tomu potřebujete. Já vím, že někdo z vás už to prostě ví, šotoušové, ty jsou v tomhle znalci, ale jak si můžete všimnout, tak když jsem tady teď v train shopu a tady projedu ty lokomotivy, tak nikde nevidíte lokomotivu tady toho sisla. Kde je sisel? No, to je taky zajímavá otázka a já vám to hnedka objasním. Takže, co se týče vagónu, potřebujete na Sisla 2, který ho tady máme, tenhle ten dvoupatrovej, to ČDBMTEO, který stojí nějakých 20 000 coinů. No a jakmile tohle to budete mít a chcete ještě toho druhýho Sisla, tak si musíte ještě koupit, co se týče vagónu, ČDBMTEE, už tam není potom ta nula, že to je jako nahoru. A co se teda týče té lokomotivy, protože ona tam není, jo, ona tu prostě není. A já už vám to objasním, už vás prostě nebudu napínat, protože už je to ode mě dost blbý. Takže lokomotiva, kterou potřebujete na to, abyste si získali sisla, je 162, alias také u šotoušů a oblíbených lidí v železnici, jako třeba jsem já, nazývaná odborně Pershing. No a už vám možná může dojít, proč je ten vlak elektrický. Takže když budete mít takhle krásně tohoto Pershinga, který mimochodem má i nátěr RegioJetu a taky k tomu ještě dostanete potom ještě Slovensko, tak to si myslím, že se vyplatí. No a pokud tyto obě dvě věci vlastníte, tak už se vám tady když dáte play, train, tak se vám tady v sekci unit odemkne sisel. Myslím si, že jsem to vysvětlil celkem srozumitelně, pokud by vás něco zajímalo, pokud byste něčemu neporozuměli, tak nezapomeňte napsat do komentářů. No a když už jsme u těch ohlasů, tak budu moc rád, když na tady to video, pokud se vám samozřejmě líbí, jinak ne, zanecháte like a samozřejmě odběr, protože jak říkám v každém videu, odběr je největší podpora, kterou můžete dát, protože tu hypeme už těch 1000 odběratelů, to už musíme dát. A z CZ21SL jsme se tak trochu sadili, že budeme mít víc odběratelů, kdo bude mít prostě víc odběratelů, jestli CZ21SL mě prostě hitne do konce února, tak vlastně já budu muset nosit jeho merch na týden na videa a naopak on bude muset nosit můj merch, pokud vyhraju a ještě k tomu musím změnit display name na Lavi vyhrál, takže to jsme se takhle trochu vsadili s panem kolegou, takže mi to můžete pomoct a já už asi teda nebudu na nic moc čekat a dáme si tady teda road a zkusíme si dát nějakou zase zajímavou trasu. Hele, dneska bych dal osobák, jo, zastavíme si a myslím si, že na ten sisel, vím, že hrozně lidí psalo o premiéře v té Šmoulince, že to byla hrozně krátká trasa a já říkám, jo, bylo to hrozně krátký, takže dneska, aby vám to nebylo líto, si nedáme ze Skrochovic do Hlubova, ale ze Skrochovic rovnou do Skalkovic. Takže pojedeme trochu delší trasu, já tady už dávám drive, dáme si třeba pátou kolej a
jdeme se teda spavnout. Mimochodem, dneska jsem už na Devyho právědním serveru, protože minule to už asi moc vydržet nešlo. Nicméně já si ještě teda nasednu do kabiny, ještě tady dnes otevřeme dveře. Tak a teďka ten kouzelný pantograf tady není, ale když půjdeme takhle krásně dál, tady vidíte, že máme třikrát takhle tenhle ten dvoupatrový vagon, je to BMTEE0 nebo O, nebo jak vlastně ono to je, ale myslím, že O spíš. A tady vzadu máme toho Pershinga, máme tu tuhle ceduli, co tu normálně není, máme tu červená světla. A když dáme pantograf, tak si můžete všimnout, že se nám nezvedá tenhle, jako kdyby jsme jeli s tím Pershingem, ale zvedá se nám tenhle ten. A co jsem tak mluvil s Jestrem, nevím, jestli vám to můžu říct, ale já vám to řeknu, protože Jester mi tady tomuhle tomu myslím i dal jakože povolení, nebo nevím, jestli to byl Devy, ale spíš Jester to byl, říkal, že chtěj, aby ten jejich skripter naskriptoval druhou kabinu toho Pershinga, že když prostě pojedete na druhou stranu tu route, tak prostě bude řídit Pershing, což je za mě asi jako dost zajímavá změna. A myslím, že ta hratelnost se potom razantně zvýší, nicméně teďka bychom vůbec neviděli, ježišmarja, takhle kdybychom jeli, já vím, že na streamu mi to furt někdo dával dolů tu roletu, tak tady aspoň máme teda klid, máme tu i první třídu v tom syslově, já nevím, jak vám to mám ukázat, asi takhle, jako tohle je hodně hezký, má to i jako koberec, ale tak to je mega hustý, to je fakt hodně hezký, tak proměňme si ještě takhle sisla krásně, no za mě teda hodně hezký vlak a už jsem teda nabordovali pasažéři, takže já zavírám dveře, nesmím zapomenout samozřejmě na světla, vyšší světla zapínat asi nemusíme, řekl bych, protože kdybychom zapli světla, tak je to asi k něčemu, jako nebude, protože tu máme, že jo, den. Tak a já už asi nebudu teda na nic moc čekat, requesteme si dispatch, máme 40 sekund na opuštění stanice. Možná jsem mohl dát pryč tohle, ale ono nám to tady neukazuje, že jo, ty směrnice, viď, ani tohleto, no, ale můžeme, co je cool, můžeme dávat rolety i tady. To je naprosto, naprosto vymazleně luxusní a to možná to stáhnu, protože to není asi moc potřeba, aby mi tam lidi čuměli s odpuštěním. Nicméně projdeme si i takhle krásně ty vagony, abyste věděli, jak vypadají. Můžeme to jet max 140, to je myslím dobrý. A prosím vás, jenom ještě jedna věc, to jenom říkám, protože jsem asi takovej, nevím proč to říkám vlastně, ale řeknu vám to, abyste si to nepletli, hele, prosím vás, tenhle ty vagony, to nemá nic společného s City Elephantem, jo, prostě City Elephant má vagony podobný, ale nemá je takovýhle, jo, prostě on má takový červeno, modro, bílo, modro, já nevím, jak to popsat, ale prostě není tohle, to vůbec není vlak City Elephantu, jo, není to teda vagon City Elephantu tohle je prostě klasické dvoupatrový vagon, takže si City Elephantem to prostě nemá vůbec nic co dělat, tak abyste si to, prosím vás, nepletli. No a já už vám se nebudu tlouct nějaký věci do hlavy, nicméně co je důležité vyzkoušet klaxon. Já mám takový pocit, že všechny ty lokomotivy mají podobný klaxon, protože ten Sisel, ten má klaxon podobný jako třeba Vectron, nebo možná to přijde jenom mně, ale pak mi to tak přijde. No, můžeme to jet teda 140, to je úplně nádherný, podíváme se na mapu, kde teď jsme. OK, vyjeli jsme ze Skrochovic a jdeme do Šepotova. Tak to jdem krásně, máme tady nějaký krásný kapladiny, samozřejmě zase bioloklavy se tady vrací na scénu, můžeme se podívat, ale... Jako pěkně se s tou mapou dávají takhle záležet. Jinak do této hry přibyde Německo. Já jsem vám to chtěl říct a já vám to říkám, od Devyho mám povolení, že vám to říct můžu, bude teda Německo. Polsko už tu máme, protože se podíváte tak od Kňovic, tak do Kačkoj Górne, tak to už je vlastně to Polsko. A teďka bude přibývat Německo. Těžko říct, jestli tu bude Berlín, ale to si myslím sám, že jako nebude. To je asi jenom jako moje nějaká idea, že by tu mohl být Berlín, ale bude to prostě nějaký německý zastávky. Sám o tom nemám správný info, ale to, co vím, tak vám řeknu. Doufám, že aspoň trochu slyšíte teda zvuky pozadí, já to nechci přepalovat, nicméně už vidím, že tamhle budem ještě zastavovat zase jako sislíku, ať to zase zastavíme, jako jo, tak podívejte samozřejmě na tenhle krásný fialový board, to je, že jo, důležité si prohlídnout, nicméně já teda už to zastavuju, protože opravdu by bylo nemilé to přejet, tak a už to nechám na plný perdy tu brzdu, tak... Ježi, si to přejedu, tak to bude fail jak něco, prosím tě, ne, zastav to, prosím, zastav to, jo, dobrý, perfekto, takže počkej, ohoho, tak to si děláš. Kámo, tak tomuhle já říkám teda ale přesný zastavení, tohle je asi jako jo, nejhezčí zastavení, co jsem jako kdy udělal, fakt parádní. Hezky jsme to jako dojeli, no, jako dobře jsme to zastavili, nečekal jsem, že to takhle zastavíme, takže ještě si projdněte sisla, kdo ho nemá, tak si ho může projdnout tady u pana Lavyho, tak tady už máme samozřejmě Pershinga, co je v Pershingovi, tam není samozřejmě nic, ale zvenku vypadá úplně vymazleně luxusně, kabina bude teda, jak jsem říkal, zprovozněna, sám nevím, kdy teda bude, nicméně nasedají nám pasažéři a za chvilku teda budeme odjíždět, nice, tak budeme zavřít, krásně.
dveře, asi už vám nebudu dávat ten pohled z té třetí osoby na ty dveře a šmaria jo, no tak se nezblázněte, já jedu, no tak krásně odjíždíme a já musím říct, že jsem se Sislem v životě v realitě nejel, fakt jsem s ním nikdy nejel. Jako viděl jsem, že v Praze kolikrát byl na Hlaváku, viděl jsem, že kolikrát tam kolem mě projížděl, když já jsem jel z Hlaváku domů a jako byl pěkný, ale potkal jsem ne toho dvoupatrovýho, ale potkal jsem takovýho toho, dá se říct, ne že klasičtějšího nebo nějakýho ošklivějšího, ale prostě byl jednopatrovej, ten má takový ty starší vozy a myslím si, že s těma si můžeme taky zařídit, ale dneska nám asi bude stačit, když se projedeme s tím dvoupatrákem a když tak toho Sisla asi už necháme potom na pokoji. Dohromady vás ten Sisel bude stát něco kolem to 80 tisíc coinů asi. Myslím, já se sám nejsem jistý, kolik vás bude stát, ale za tu jednotku nic neplatíte, platíte za vagony a platíte za Pershinga, takže když máte, dá se říct, Moravian Express tu jednotku, tak už to jako máte, když se to plácám, protože Moravian Express je maximálně tak jenom ten Pershing, zvolíme si tady krásně na první kolej a ten dvoupatráku si prostě musíte doplatit, jo, to vám asi už vám o tom nic moc víc co neřeknu. Broke the speed limit, kde se mě jako upozornili na to, že 140 jako max, nebo, no max, no, kde jste mě na to sakra upozornili, však jsem to sledoval. No, broke the speed limit 2, jo, to si snad děláte, jo, speed limity 2, jo. Lidi už to začíná, za chvilku nás to normálně vyrazí, ale tak promiňte, kde mě tady psali, že bude 40 km za hodinu, to je tady by to měli opravit, protože tady je prostě to navěstilo najednou na 40 a to je úplně nehorázně špatný, že to vůbec neupozorněj a potom kvůli tomu někdo ten svůj progres prakticky ztratí, jedeme 41, ale to jestli jim bude vadit, tak promiňte, to jsou opravdu hnidopichové, nicméně dovolím si teda odejít na chvilinku teda z kabiny, protože přece jenom než dojedeme chvilku to bude trvat, tak štve mě taky, jo, BFBPEE, to je jako Sisel, jako by ta jednotka. Dovnitř se z nějakého důvodu teda nedá dostat, ani když na to klikám, to mě taky trošku štve, ale no, nevadí to, myslím si, že to taky budou se dodělají. S Jestrem to konzultujeme, dávám mu nápady na to, jak train sim vylepšit, tak možná, to třeba někdy přibyde, nicméně už asi přijíždíme, takže už to nebudu nějak přepalovat. 32 sekund, jo, no a pak, že tu mám jet pomalu, když po mně chcete, abych rychle dojel do stanice, to je bída, to jste to dopracovali, co? Tak, už dáme teda tuhletu páčku hezky dolů, protože to budeme mít úplně tak na akorát. Už dojíždíme a můžeme to, myslím, zastavit, takže jo, teď už je krásný čas na toto zastavit, tak. A budeme akorát na tom zeleným Pershing, kde je? Pershing je tady, OK, to je myslím v pohodě, první jednotka je tady, takže můžeme otevírat dveře. Už jsme dojeli do Hlubova a ještě nás čeká dvakrát tak dlouhá cesta do Skalkovic, takže dneska vám to vynahradím, dneska budete mít delší video, minule jste ho měli opravdu krátký, já s tím souhlasím, že nebylo nějak převratně dlouhý, ale myslím, že to dneska aspoň bude stát za to, i ta šmoulinka, myslím, stála za to, ale co mě štve, YouTube nám opět smazal lajky, jo, a já jsem to dával do komunity, abyste si ten like zkontrolovali, jestli ho tam fakt máte. Aspoň už se nám tam pár jich objevilo, ale není to ono. Teď bychom jich tam měli mít třeba 80, je tam 6 shlídnutí, tak bych tam měl být třeba 80 a YouTube, když se to prostě zlíbí, tak je odebere. A je to naprosto příšerný. Kocmik mi taky říkal, že mu to odebírá úplně jako normálně. Takže YouTube, ty zatracená platformo, můžeš se trošku teda jako, dá se říct, upgradeovat zase na vyšší level, protože to je opravdu otravné, já tady requestnu dispatch a zase na něco ten zapomenu, já totiž když kecám, tak vždycky na něco zapomenu, na to já jsem expert, že jo, zapomínat na věci. No, mám 40 sekund na odjezd ze stanice a míříme teda do Skalkovic. 24 hodiny později. Hele, tady máme nějaké modré balíky sena. To je asi jako v modrém obalu, ale vypadá to docela dost zajímavě. Hele, tam máme karosu. Vidíte to? Tam je karosa. Já jsem viděl karosu. Hustý, ještě pojď. Ukaží. Hezky. Tam se musím někdy podívat, jestli ta karosa jde vzít. Jakože nejde, to by tam Division nedal ten model. Je to tam, myslím, jenom na ozdobu, ale nějak moc nevadí. Nicméně, kdyby se to zase trochu lagovalo, tak se omlouvám, ale upřímně, ten Sisel mně přijde, že není tak jako, dá se říct, těžký jako ta šmoulinka. Ta šmoulinka byla docela silná, nechci nic říkat. Tak jdeme stovkou, hele, tady nás upozorňují, no takhle mě máte ale upozornit předtím, že bude třeba 40 km v hodině.
No tak já už to začnu teda docela zkracovat. 3 minuty do dalšího signálu, už jsme ujeli docela dost velký kus. Hustý, tak dneska jedeme dost dlouho a budete mít tak třeba 20-minutový video. No, to asi přeháním, tak 18 minut budete mít určitě, pokud se mi podaří to krásně sestříhat. Nicméně, kdybychom chtěli zapnout třeba světla kabiny, tak jo, jde to tady dlens, ale momentálně to teda vůbec jakože nepotřebujeme. Zatím nám teda, jelikož je den, stačí to, že tady máme to denní světlo. Jedeme teda 86 km za hodinu, za 500 km, a to ještě můžu přidat, 500 km, teda mega kilometrů, každý kilometrů, metrů, to je ještě úplná krása, nevím, proč jsem teda vysedl. Jak kdybych mluvil dneska nějak hůř, hrozně mi škrábe v krku, tak se vám za to omlouvám. Nicméně nic s tím já úplně neudělám. A jinak na Social Bladeu jsme dosáhli ranku C+, což je super na to, že máme takovýhle progres začáteční, takže za to vám hrozně děkuju, za tu podporu, co jste mi tady len zdali, že jsme tady měli C+, už great. A podle profesionálních Social Blade statistik budeme mít za chvilku 1000 odběratelů, za 2 měsíce necelý, tak nezapomeňte tady dávat ten odběr, pokud vás baví moje videa, mojí tvorbu chcete podpořit. A když už jste u té podpory a chcete, aby byly o něco zase kvalitnější videa, tak můžete na příslušenství přispět Patreonem, máte ho dole v popisku ve videu, mě to měsíční předplatné vlastně dostanete za nějakou úroveň, máte tam 4 úrovně, už tu nemám tu reklamu, protože už to bylo celkem otravný, myslím, že to dost lidí otravovalo, tak máte tam prostě 4 úrovně, lavísek, lavišéf, laviboss, laviking, a když si jednu z nich koupíte, tak dostanete ty výhody, které k tomu přísluší, pokud si koupíte o něco vyšší, tak tu z předešlý dostanete ty výhody taky, takže myslím, že se vyplatí si třeba toho šéfy se koupit, a nebo toho lavíska, ten šéfy se asi nejvýhodnější, bych řekl, i to říká ten Patreon, tak jestli někdo chce podpořit můj content finančně, tak Patreon, bezvadná příležitost. Tak hele, 190-60, OK, tak to už asi zbrzdíme úplně na akorát. Nicméně budeme mít za chvilku ty Skalkovice. Já teda mě docela štve, že jsme ještě takhle daleko a musíme tu jet jako 60. To bude svádí takovýhle taková velká trať, aby jsme prostě jeli víc než jako 60 nebo 70. No teď budeme teda jet 60, jako to je docela šílený. Jinak ještě vám tady řeknu takovou jednu věc. Na Instagramu, ale jas můj osobnější život, tak byl jsem včera, jakoby před dnem tohodle natáčení, tohodle toho videa, kdy se tohle natáčelo, tak jsem byl v Praze v divadle Bez zábradlí na Mrazíkovi, a upřímně takhle dlouho jsem se teda nepobavil, to musím říct, to bylo, seděl jsem v třetí řadě a bylo to jako fakt skvělý, jako byly tam sice malí děti, kteří tam, že jo, se smáli, až to bylo otravný, ale sakra, ty herci to hráli úplně geniálně, takže za mě asi jako moc pěkný představení. Tak no, byste tak věděli, a ještě k tomu jsem přispěl 10 korunou na charitu, která byla vlastně pro psy, pro rakovino postižený psy, tak jsem tam přispěl 10 korunou, tak jsem udělal i dobrý skutek. A o tom je právě příspěvek nejnovější na Instagramu, tak můžete se kouknout, Instagram i všechny důležité sociální sítě máte dole v popisku ve videu, ještě si můžeme prolídnout krásně Pershinga. Ale víte co, kdyby tam nebyl ten SSO, to je divný, jak je vzadu a takhle, jako on je vždycky ten tahoun a takhle, on se prostě nechává táhnout, to je na Fera takový, neže divný, takový zajímavý a zároveň takový matoucí, no. Raving at Skalkovice, no, už bylo taky na čase, takže dáme tady dlens 59 km, což to nebudeme nějak moc brzdit, možná, ježišmarja, ne brzdu, já to chci tady trochu jako dát, aby si to pamatovalo, jak se tady dává neutral, já bych chtěl, aby mi to někdo řekl, někdy se mi podaří i neutral chytit, ale někdy taky ne, tak kdyby mi někdo poradil, jak chytit neutral, byl bych za to hrozně rád. Nicméně 56 km jedeme a hele, máme neutral, nechápu, jak se nám tohle podařilo, ale OK, měli jsme asi jsme měli štígro, takže přijíždíme do Skalkovic a můžeme teda brzdit. Já teda začnu brzdit asi už teď, bych řekl, no to asi bude akorát, ještě si zatroubíme naposled, aby se neřeklo, a ještě můžeme i ten slabší zkusit, jo, taky slabší troubí taky pěkně, tak ještě jednu do videa. Takže aspoň teda jsme slyšeli ještě klaxon. Ježíš Maria, stůj, stůj, ne, sisle, stůj, stůj, musíš to zastavit, prosím, prosím, že to zastavíš. Ale jo, snad jo, já to zastavím krásně, OK. Wow, dojeli jsme, sice jsme dali 2 speed limity, což je bídný, ale jo, zvládli jsme to. Tak jo, dámy a pánové, toto by bylo pro toto video všechno. Jsem rád, že jste se dívali, že jste měli čas kouknout na toto video. Pokud vám líbilo, samozřejmě můžete zanechat like, odběr, popřípadě i Patreon, máte dole v popisku ve videu. Napište, s jakým vlakem si máme zajít příště. Hypíme 1000 odběratelů, jsem rád, že jste se dívali. Pokud jste si chtěli pokecat nebo se mě zeptat, Discord server máte taky v popisku videa. Já jsem hrozně rád, že jste se dívali, uvidíme se u dalšího videa, mějte se krásně a zatím čau, čau, čau. Take me to church, I'll worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife.